Jako budu sám proti 5, jo? Nebo 1v9 to budu tady tahat. Ale tak když tak příští hru dám třeba normálku, nebo tak. Ale zase first pick, paráda. Jo, ale tak jo, tak příští hru dáme Fanoušci versus Iga, to asi nevím, jako. Session ranked, no to je jedno, jsi level 21, ne snad ty. Ale Xenia, jako kdyby to, tak já vás nemůžu zabít všechny. Ale tak jo, tak já nepůjdu ADC a radši to nefídím. Ok, I'll pick you, Vayne. Panují. Já jsem hodný jako, seš Denisem, jo. Tak to jsem prohrál, že jo. Počkej, co chci, Jax? Jo, Jax už je zabanuje, tak Ahri třeba. Co to nestihl? Rengar. Nevím. Last ban. Ale napište mi, co mám mít za postavu. Koukám, že mám docela rozcuch. Tady jako natáhnu. I'm gay. Tak. Řekněte mi, co mám mít za postavu. Týma mám mít, jo. Darius. Za Heimika nemám, hele. Tak vy nikdo nepište, co mám mít. Garen. Jo, všichni pište takový sračka postavy. Ale tak tady je všechno, co mám za postavy, tak si tady vyberte nějakou. Máte na to ještě 30 sekund. Trinda. No, díky, nechci. Nějaký něco, co se dá hrát jako dobře, třeba. Na co potřebuješ trochu skill. Abych vám to ukázal, jako. Ale tak týma bych mohl zkusit, no. Mihard. Tak asi Tarik, ale Tarika bohužel nemám. Jo, vlastně já mu vezmu Vaynu, jo, Urgot. Jo, ale mám na něj level 4, heď. No, jo, dobrý. Vayne. Twisted, jo. Ale... Twisted Fate. X Proe. This champ is for you. Ale Jinx bych vzal, kdybych šel AD carry, viď? Ale já jsem mu řekl, že mu to nechám. And pick me, nevím, vole co, právě. Jinx bych si když zahrál, no. Just to know, don't give him Vayne. He's crap. I'm boosting demonic. Ježiš, mě to je jasný, vole, že jsou to jaký to noobové. Nevíte ten Vayne. Urgota, jo, top lane Urgota. Ale asi to vypadá, že půjdu supporta, protože budu, nebo ještě ten jeho, přítel by mohl jít supporta, no, takže jdu supporta, no, tak to je v prdeli. Can I mate? Boss. Tak jdi do prdele, ty čuráku, vole. Jo, řekl jsem, že tady po té hře já normálku s fanouškama, nebo customku, nevím, uvidí se. Takové věci ještě. Are you good? I am pro. But... Anif. So... Že tady flamujou. A nemám žádného supporta, takže... To se vzdělají, co mi vezme. Když se jim to nebude líbit, tak se nechá Vaynu.
Sep Urgot. Odpik. Urgot. Já půjdu nějakého ultra challenger, vole, supporta. Asi Morganu. Co mám za mobil? Já půjdu support Urgota, to bude prdel. A to se těším, strašně. Go mid, já nechci jít mid, vole. Vůbec nevím, neskouším nějaký mid, ty vole. Vezmu si normálně tady to všechno. Ani nevím, co si beru. Safe. A ještě jsem si chtěl vzít Ignite. Stihl jsem to, nestihl. Mám se zase si skin vzal. Ale mobil mám tady. Tenhle. Doufám, že to viděl. Na to strašně těším, na support Urgota. Nevím, co postavit. Já nevím, jestli jde nějaký AP. Na to se dá postavit taková ta blbost. Ten. Jako kdybych nestreamoval, tak bych to asi v životě neudělal, no, takže... Akorát já nevím, co mám teďka postavit, že jo, za support item. Já jsem si ještě nevzal... Jako já určitě budu potřeba postavit kapku, ale já nebudu mít peníze, když tak. No, asi postavil asi štít a pak pojedu kapku. Ten relic shield si postavím. Počkej, já chci zkoušet ten... Už hrajeme, jo, tak si nebudu nic zkoušet. League of Thunderlord. Thunderlord, ne. Kup coinu, coina je pro nuby. Jo, koupím KPPku, koupím. Respecting the supports, vole, já jsem support, čus. What a Shibaka, nevím, neznám. Ale jako přemýšlel jsem chvilku nad tou coinou, že jo, ale ona dává jenom mana regen, ne, tak to mi pak k ničemu jako. Rainbow kapal. A zase bych měl spoustu peněz. A pojedu asi tanky, takže vezmu jenom kapku a rukavici a třeba pojedu tam. Peníze bych měl na kapku, jo. A jako myslíš, kdybych si postavil tu coin, no já vím, no. To je jediný, co mě to, co... nevím. Co dělat s peníze, já ti to tanknu, hele. Tak ne, no, už nechceš, tak čus. Jako no. No, jsem možná vzít tu coinu, ale už je pozdě. A měl bych mana regen, což by se mě asi taky udělal, že jo. Jo, vlastně nejsem anekery. Takzvaný poke support, jo. Koukni. Stříl a je to. To je damage. Se mi líbí. V životě bych neřekl, že když budu first pick, tak na mě zbyde support Urgot.
Nevadí, já prostě rašnu tu kapku a... Nemám vardy, no, to je problém. Jo, já jsem se zapomněl dát ten overlay. Chceš nějak nastavit, aby se dával? Ale to tady ale nejde. Bych musel jako vyměnit celou scénu jedině. A Vina taky umřela. DP. Jdu na ně. Jaký Oni-chan. Tak si mi neměl pikovat Urkuta, vole. Lepče. Já za to jako nemůžu, že jsi umřel, když já jsem tam nebyl, to jako... Nevím, co brečíš tady. Už to je do mě. Na český dávím kouká, ale... Nevím, no. Nelíbí se mi to. Nebo jako je to sranda, jako tak pro prdel. Jsem to chvilku s tím hrál, ale můj skill vždycky klesl tak o 100 000, když jsem to hrál. Co děláš, kámo, to jako chceš dát podvěž, nebo co? Tak jsi debil, nebo? Machine, to je blbý, no co? Co? Ty hajzle, Zabo. Pojď, ale mu exhaust. Hezky, moc hezký. Oh, easy. Jo, tak jako jo, no, tak asi jo. Oh! What the fuck? Jako jo, já to beru tohleto. Nebojte se, já to jdu teď zavardovat všechno. Jsi docela jiný týpek, koukám, ty vole. A jak díky, že se díváš na můj stream, jsem rád, že mám takovouhle podporu. A doufám, že mi dáš follow a zase se někdy brzo uvidíme, jako. Péra do huby, jo, tak to ti teda řeknu, že to by se mi tam fakt nevešly. Teda možná tvoje, jo, no, tvoje asi, jo. Kdyby byly ty velikosti, tak to by šlo, ale jinak asi ne. Oh. Prdele, vole.
Ale byl to docela týpek. Celkem mě to bavilo s ním si jako takhle povídat. No, byl potřeba manu, od tu si vezmu Visionku. Ne, ale já pak asi tu, no to jsem blbec. Já si nesmím koupit ten štít, protože, nebo ne, já si nechám tu coinu a postavím z ní ten, budu mít mana a health regen. Když to postavím tohle, jak by teda. Jo, taky mi to dá život, jo, ale to je vlastně z toho sečteno. Můj stream dostal život, viď? No. Ale byl to týpek celkem. Akorát už jsem musel mutnout, protože jsem se nesoustředil na hru, jak on sám říkal, jako. Vždycky jsem se nechal dvakrát hitnout věží. Už mám ulty. To zdiča mají Visionku. Počkej, jak jsi se dostal. Jsi nějaký jiný cheater, ne? Fakt jo, ty vole. Ale díky za follow, jo, kámo. No, škoda, že sem nedostanu, protože všichni odlítli. Hezký. Sem. Wow, dobrý dodge. No, sorry. Hej kámo, Danda Legendo, ty seš jiný týpek. Já tě celkem uznávám. Já nemůžu ty vole rád. Devíti, jo, ty jsi docela jiný teda. Kámo, není to zakázaný South Park, pouštět si South Park 9. Jsi docela jinde, ty vole. S čem mám 5% cooldown, tohle. Jo, z run. Mě 24 a seš MGR archeologie. Vychval si tady 1000 lidí a teda. Každý den jim nejlepší jídla, jsem bohatý a teda. Tak jo, tak to máš dobrý, hele. To jsem rád, že si užíváš takhle hezký život. Víš aspoň, co je ta archeologie?
Každý den jíš nejlepší guláš a děláš bojový sport, jo. A jaký, prosím tě? Mě zajímalo. To mi řekni, jaký děláš bojový sporty vlastně, no. Prdele, vole. No, hezký. Když mají na topu dáry a ne něco udělá, když ne gang. Skoč tam, srabé. Tak to hodně zamrzí. Pojď. Tam mohl klidně skočit, by no. Full kontakt karate, hezky. Nevím teďka, proč tam, on nemá vůbec životy. Ok. Ty vole, já teďka vůbec nemůžu nic dělat. Jsem úplně mimo teďka. Lol. Tyhle, ty jsi měl utéct, ne? Já nechápu, proč. Já jsem ji chtěl zachránit. Nevím, no. A to teda prodám a koupím si radši ten štít. Nebo ne, já nebudu, já si jenom vylepším pak ten sidestone. Když si koupím tohle a začnu dávat damage strašný. No, tady mám seznamku, no, díky jednomu chlapcovi, který se jako nebal sem přijít a nebal se říct. Nebal se říct svůj názor a ale máte ho tady. Tady je nějaká dobrá, ne? Na rozdíl od té vejny. Just don't fight. Jaký chytrej tady. Klikne chybí do toho ještě dost, co?
Kolik už mám staků? 250. Jsem ve třetině, to je hezký. Já vezmu cooldownou botu. Jo, díky, díky. Já se jí tam ten overlay dobře, nebo je to nějak nakřivo? Škoda, že support Urgot je fakt úplně useless. V pohodě máme Renektona. Jako bych řekl pravdu, teďka vůbec netuším, co v této hře dělat. Já tady můžu takhle pobíhat po mapce a stakovat si kapku, jako to je všechno asi tak. Nej stream, jo. Tak bych to je přeháněl. Ale v pohodě, u nich dává damage skoro jenom Diana. A já mám na ní úplně ideální ultimátku. Na fokus 1. Hezký. Jsem taky unavený. Skoro se víc spát brzo. Jež, protože frame je ten hra. Má se to stihnout. Je v Anivia Vayne, oh fuck. Kde? Oh sorry. Lol. Ta Anivia fakt řeže jak svině. Já si to vždycky back a zapomenu se vždycky měnit drink. To řekl docela dobrou věc ten. Pojď. Nechoď no. Ale jenom že už tady to pušnete jako. Oh fuck. To je v prdeli tady jenom úplně. Hezky. Toto tady kajtuje jak pán. Dělá ten Alistar takový damage, on staví HP. Když já stavím AD, tak on staví AP, jo, tak to má dobrý chlapec. No tak to je sice hezky, že mám 800 her, když je úplně useless, ale já hraju Vayne líp než on.
Jak nepovedla, ale jak by se mi asi mohla povést rád, když hraju support Urgota, to by prostě tě vysvětli. Ty vole, tak what the fuck? Má něco píše, ty vole. Když tady můžu úplně v klidu zabít tutu. Tak no, myslím si. Máš ty lepší fandy, já vím. Můj nejlepší fanoušek je Danda Legenda 23, nebo jak se jmenuje. Čekaj, a tam ten byl nějaký, ten jak tady spamoval předtím. To byl Danda Uganda, aha, takže on si jenom vyměnil účet, proto tady pak mohl zase psát. Je Stronger Late, to nevím teda, když máme Urgota. Ale tak jako Urgot není špatný v Lightweight, akorát. Chci chránit, škoda, že nemám nic, co? Jo, židle je podle, jak jsi se mě ptal. Kámo, čus asi, no. Jako mám rybičky, no jasně, ty vole, už je mám. Jo, a ty Vejno, ty jsi zase to úplně profík největší. Ty jsi, ty vole, fakt, týpak jak svině, no. Ty máš 900 her za jednu postavu a ani neumíš zahrát, ty vole. Ani nevíš, co dělají spely, vole. To já aspoň vím, co dělají spely Vejny, jako. A to zřejmě nemám 900 her. A se zase nejde trinket. A jak já jdu vardit? Já nevím, co, jako tady to je jako je 0 ward, čuje, prostě jsou 0 ward. Jako já mám jenom 3 wardy, jako. Barona dáme. Jdu tam, neboj. Tak nejdu, no. Prčit, co ne? To zamrzí. A jak v pohodě. Oh fuck. Oh easy. Vidíte takový bejty? Oni jsou úplně useless besty, že jo? No. Narazí to mi ne taky ty velca. To tady neboj už jdu tady na jaký ty stýly. Bacha, tady někde bude ten kokry. Už tam letěl, si mi tam se nedolíp. Dobrý, a mohli bychom něco udělat klidněji. Oh. Prdele, pomož mi, ne? Co tam čumíš? Ty vole, Velpejtr Nekton, si by mě nezachránil. Já jdu si vzles. No, možná už jsem tam jako neměl být. Ty vole, já jsem se vypnul do pení. Mě to tady úplně pálilo, ty vole.
Oni mají obě dvě, ta Anivia i ta... Jo. Ale já nevím, jestli tady ještě vůbec nějaký fanoušci jsou, kromě vás dvou. Jestli všichni nikam se na to nevysrali. Tak když tak dejte komu vědět. Hezký docela teda. Jestli tady ten týpek má 900 her za Vayne, ty vole, tak já mám 1000 her, vole, za Urgota. Připraš mi komunitu, ale. Nice. Jaký narážky na Vayne. Jakože ji nadávám, že je úplná píče neschopná. Co s tím mám dělat, že jo? Jo, já se chtěl tu rukavici vlastně. Ne, to tam je vlastně k ničemu, protože on... Stavím toho poslední zašeptání. Ale zase praštil do zubu. A jdu zase zavardovat, aby tady zase nebrečeli, že je 0 vard a takovýhle blbosti. Jakou aplikaci? Jakože zapíráš lolko? Ale tady ta hra ještě bude dlouhá, klidně ještě třeba 20 minut. Docela damage jsem dal, ale... Už tady to bude mít skoro dostakovaný, určitě. Tak kolik má komp? Oh fuck. Oh, that flash! Pohodě. Lol, what the fuck, kde vzal Quadrakill? Ale já nevím, kompám asi 2 nebo 3 roky a když se kupoval stok na rozhodninám, tak myslím, že stál asi 15 000 nebo... Jak tak, 10 až 15 000, moc jako ne. Ale jako zvládá to docela v pohodě. Hezky. Ano, vyšel penta. Retardedly, ježiš. Mě ta vina tak sere. Já jsem vlastně úplně useless, já nemám... Teďka to třeba hezky tady zaslová. Já nemám vlastně damage, nemám vlastně životy, abych to aspoň natankoval. Nemám co poslouchat za písničky, ale já moc jako hudbu neposlouchám. Ale když tak poslouchám nějaký ten pop, takový ty sračky moderní. A nebo hodně poslouchám Instalog jako.
Tak sorry, vole, kdybys mi ji neodhozovala, tak ty vole si přežila, tak já nevím, já jsem tu ultinu zmáčkal dřív, než ty si ji odhodila. A můžu za to zase já, vole, to je fakt idiot, to nejde. Tak to se celkem dostali nejrekt, no, ale tak máme taky potřebuji víc, než máme, ano. A v pohodě mají, nebo ne? Oni nezabijou. No, zabijou. A to tady všechny asi. No, tak přežil ten jeden vůbec. Ale jako jestli jenom, nebo jestli myslíš, co takhle při streamu mám puštěný nějaký ty no copyright sound. Ale ne, já jsem si domů napustil lolko. Nevadí. 3.11.4. Si otevřu dveře. Ale mi jsem přišel trochu vzduch. Proč bych měl dělat reklamu na Always vložky? No, jako tam trochu nevidím smysl tady u toho. Neboj se, kámo, už ti jdu na pomoc. Jo, ale je to moje chyba, ne? Lol. What the fuck? To máš za tresty, píčo, blbá. Jsem ti to nepoužil, aby si ti to zase jsem nebyl retard, ale tak jsem nepoužil ultinu, ty blbko. Debilní. Oh fuck. Darius by měl dělat na reklamu na vložky, ty vole, ten používal tolik krve, že by to mohl... Nevím, co by to mohlo. Prostě používal hodně krve, tak by mohl dělat reklamu na vložky. Já vím, píčovina, no. Dostanu nějakýho tanky věc postavím, jo. Máme fidlou tu píčovinu APčkovou. Jsem tohle třeba. Lol. Vemte draka a čus. Kolik je? 6. Počkej, a jak to chcete jako udělat tu... já proti vám. Jakože já budu sám proti vám. Všem. Co tady jste? Jestli tady je vás tady víc než dost. Ty, jak ty je tak natankovaný, to nechápu. Jsem tady. Jako chápu, že mu nic neberu, když dá ulty, to jo, ale když má tolik životu. A to nevím, jestli dám teda. To bych musel pickout Mastera Yi. Byste mě museli nechat nastakovat v 15. minutě. A pak bych na vás musel skočit a zabít vás. Ale já nemám skin na Mastera Yi, takže to nepůjde. Neboj, už jdu. Tak to bylo hodně hezký. A já se nestihl hodit ulty na ní. To je v prdele. Nás tam úplně vymrdal ten Alistar, že jo. GVP. How the fuck, no tak když skočí u nás Alistar na 4, tak se nediv, ne asi. No to asi pušnou. A když jako Alistar skočí na 14, že jo, tak dá nám
Všem dá dost, a pak nám prostě projede. No, se prohráme, nevadí. No, škoda, když nemají tady. Ale jako nepočítal jsem úplně, to vlastně počítal, když mi Vejna řekla, že má 1000 za Vejnu, tak. Tak, kolik je za dnešek nových? 2. Tak hezký.